Co ti to ten Ježíšek tady nechal, Mrňousku? Duku. Deku? Jo. Co je pod dekou? Dívej, co ti to nechal. Co to máš? Co to je, Sarinko? Je tam kuchyňka? Jo. Budeš vařit? Jo. A co nám uvaříš? Kafe. Kafe? Hedíka. To je lžička, to není bydlička. A dáš vařit vodu na kafe na, do hrnce? Hedíka. To je vidlička, ano. To nepoteče mňosku. Hele, dívej mňosku. Dáme tu něco vařit? Hele, dívej. Slyšíš to, jak to vaří? Nechej to tam. Dívej. A dáme tam druhou? Hele, dívej. Smažíme. Ty tak smažíš. To nepoteče, Sarinko, to je jenom jako. To máš hrneček. Jo, ty jsou takové dveře. Jo. Tam je mikrovlnka. Hele, a co tu máš ještě za dveře? Co je ve dveři? Tyto. Pomeraň. Je to pomeraň? A máš tam ještě dveře? Co je v těch dveřích? Evíko. Jo. A je to v troubě? Jo. Dober. V troubě nic není. A tam něco je? Je tam. Je kukuřice. Kukuřice. Fyha. Hele, a co to máš na boku, Mrňousku? Je tam telefon? Podívej se tam, co to je toto? A komu zavoláš? Ne. Sarinko, a zavoláš Ježíškovi a řekneš mu děkuji? Jo. Tak honem. Jo. Děkuji. Děkuji za dárečky. Dárečky. Hele, a jakou tu máš židličku u kuchyně? Schováš ji tam? Jo. Jdeš do ledničky pomeranč? Tam. A jablíčko? Jo. Tam. Tam. Jo. Tam nic není. A hele, Mňousku, dívej, dobře mé. A co to tu máš?
a s tím otočit. S tím natočit. A teď už se něco peče v troubě? Jo. Tak tam jde teď pekáč. Dáš tam upéct kukuřici?